Takže jenom abyste věděli, tak moje kamera byla už od začátku videa blbě nastavená a byla moc nastavená nahoru, takže bylo málo vidět. Takže za to se omlouvám. A teď si užijte video. Nevšiml jsem si vás. Tak jo. Hele. Uděláme takový díl. Já jsem si vás nevšiml, vy jste si nevšimli mě. Dobře. Tak jo. Takže čau. Já jsem Mystic Junior z Log Group. Možná mě znáte z Twitche, možná mě neznáte z Twitche. Jsem asi tak jako stejně velký, tak jako péro některých youtuberů. Jsem tu, aby jsme natáčeli s kamarády vlastně všechno v podstatě, co děláme. Protože se nudíme, nemáme co dělat a chceme něco dělat, něco prospěšného, než jenom sedět denně u kompu a hrát 8 hodin denně Fortnite. Není úplně lukrativní záležitost. Ale tak jsme se rozhodli, že začneme YouTube channel, který se bude jmenovat Log, neboli L.O.K. A tak, no, ono by to chtělo hlavně natáčet s těma debilama tady, akorát, že oni jsou retardovaní a nemají čas na to, aby tady byli. Takže to budu muset někdy domluvit a možná to natočíme to video ještě jednou, vyseru se na něj a pozvu si je sem a natočíme to s nima. Takže tady budu mít další 2 židle a bude tady Lukin a tady Piškot za náma. Uvidíme. Co tady budeme dělat? Protože zatím jsem tady jenom já, který sedí v mém pokoji, povídající si do kamery. Takže my všichni 3 budeme natáčet let's play. Let's play se počítají, budeme hrát asi Minecraft, Fortnite, Roblox, tyhle takové ty hry, které skoro každý zná a viděl asi tak miliardu různých let's playů a videí na YouTube. Potom jsem tady já hraju Counter-Strike a takovéhle hry, Siege, podobné věci. Máme připravený i pár sérií ohledně těchto věcí. Potom mám tady moji sestru, která též ještě není doma, přijede až někdy v prdeli, nevím kdy. A s tou můžeme taky dělat nějaký content, protože ta též hraje fotbal. Takže může dělat sportovní content, protože tady máme kameru, kterou si může Máňčové přidělat bojkem. A nejlepší věc na tom bude, že je to moje sestra, takže bude 90% času doma. Máme taky připravenou se sestrou jednu sérii, která bude nadlouho, protože to bude fakt nespočet různých věcí, které se v té sérii budou dělat. Ale máme v plánu i dělat nějaký vlogy, dělat challenge s kamarády a podobné věci, taky se sem nějaký hosty, ale budou to hosti typu moji spolužáci, který mají doslova třeba 4 followery na Instagramu, a všechno to tak jsou jejich alt accounty. Takže tak, no. Původně jsme s tím kamarádem přemýšleli, jakože to bude family friendly YouTube channel, kde nebudeme mluvit z prstě, když už tak budeme to vypípávat, aby se na to mohli koukat i mladší děti. Ale kdo se do prdele po tenhle věk kouká na YouTube, na takový youtubery jako jsem já. Prostě 15letý borec ve svém pokojíčku, tohle to není moje, který si prostě natáčí videa na tátu foťák s mikrofonem za 6,5 tisíce půjčeným a podobné věci. Proto by se na to koukali jaký malý dítě, hlavně malí děti se koukají, jakože malí děti se koukají na youtubery typu Tary, Ogi, nevím koho se ještě říkají, Vedryho, nevím, tyhle ty youtubery, ale prostě na mě se budou koukat, když už mě někdo najde, tak neříkám, že to budou malí děti. Definitivně to nebudou malí děti totiž. Plánuju si i udělat takhle s kamarády, i když pravděpodobně spíš jenom já, že to bude mít anglický kanál, protože my English very good. A i hromady her, tak prostě, když já mluvím, když já dělám nějaký komenty, tak najednou prostě začnu mluvit anglicky a to není dobrý pro některý publikum. Budeme dělat i hodně outdoor contentu a jako crafting contentu, jakože budeme něco vyrábět, různé věci a podobný, protože máme hromady projektů připravených s kamarády, které bychom si chtěli udělat nebo chtěli vyrobit si nějaké věci. Zahradu na to máme,
hromady místa na to jsou, všude můžeme udělat nějaký, že si uděláme kempování, ale to je všechno vlastně na nás. Akorát, že vy klidně můžete napsat dolů do komentářů nějaký návrhy na videa nebo série, jaký by vás napadly, který by vás mohli bavit. Ještě uvidíme, jak to bude s gamingem, protože moji dva kamarádi jsou na to až tak moc hloupí, že si nedokážu zařídit pořádnou techniku, nebo aspoň blbej Discord. Takže uvidíme, jak to bude s audiem, jak u nich budeme natáčet audio. Zatím to vypadá, že u jednoho, že u Piškota budeme mít mikrofon, který je na USB, budeme mít borec připojený do notebooku a potom mi pošle ten audio file. A ten druhý nevím, Luka nevím. Ten mi neodepsal, už asi 2 týdny mi neodepsal. A když jsem ho včera viděl ve škole, tak jsem se ho na to zeptal, borec řekl a odešel. Jo, takže v takovém stavu zatím jsme. Takže ještě to nemáme všechno kompletně domluvený, protože oni si vlastně myslí, že to vlastně ani nikam nedotáhneme. Čaves, tady Ondra z budoucnosti. Editoval jsem teď to video tady a tak jsem zjistil, že v moment, kdy jsem začal mluvit o tom, jak vlastně to nemáme všechno domluvený, tak se mi vypla kamera. Takže teď dotáčím ten zbytek. Všechno, co jsem tam říkal, bylo to, že jsme vlastně nic nedělali, že oni si mysleli, že vlastně nic z toho nebude, protože jsme nic nedělali a byli jsme líní svině cokoliv udělat ohledně toho. Takže tímhle s tím, až to postnu, tak třeba jim tím dokážu, že to reálně dokážeme